nejstarší říše světa. Část 49. Dospěl jsem ve svém líčení historie Čech ke Keltům, kteří nám po sobě zanechali mnoho stop. Nejenom co se týče pozůstatků jejich ohromných opevněných měst, opit, ale zanechali nám tu i některá jejich jména. Vždyť samotný název naší země v latině je Bohemia. A to pochází ze jména keltského kmene bojů, kteří dokonce ovládli část Itálie. I mnoho současných řek má keltský původ, například jízera. V kelčtině to sice znělo jinak, máme to již počeštěné, ale znamenalo to povahu řeky, bystrá. Vědec, zabývající se onomastikou, někdy se tež používá slovo onomatologie, což je věda zabývající se vlastními jmény, její vznikem, tvořením a rozšířením, jmenuje se Milan Harvalík, tak ten uvádí, že i jména dalších řek mají keltský původ. Například Ohře, anebo dokonce i Labe, Otava, stejně tak i některá dnešní jména měst mají keltský původ. Původ například Chudím, Doxy a další. To vše nám zde po sobě keltové zanechali. Teď se však již podívám na ty, kdo škelty od nás vyhnali? Na germány. Jako u dalších starověkých národů se vzniká původ germánů, vědci zatím marně snaží rozluštit. Ví se jenom, že pravděpodobně pocházejí ze severní Evropy. Podle archeologických nálezů existovali germáni již v předřímské době železné. První písemná zmínka o nich pochází od jepise Posidonia z roku 100 před naším letopočtem. Ale musím to však vysvětlit. Mezi germánské kmeny patří i galové. O nich jsou samozřejmě zásnamy mnohem starší. Teď mám však na mysli germánské kmeny, které známe z naší historie. První skutečně germánské osídlení se v Čechách objevuje zhruba kolem poloviny posledního století před naším letopočtem. Až nápadně se toto osídlení shoduje s posledními fázemi osídlení opit, což běžně vede k názorům, že za koncem keltského osídlení u nás Kromě tlaku Římanů, stojí právě Germáni. Je to pravděpodobné. Historikové vycházejí z důkazů archeologů a ty dokazují, že právě nové germánské osady u nás vznikaly v blízkosti původních keltských sídliš a opit a mnohé z nich Germáni využívali jako svých nových osad. Germáni se ale způsobem života, snad to byl kmen Hermudurů, od keltů výrazně lišili. Nejlépe to lze vidět právě na archeologických nálezech, tedy v pohřebnictví. Své mrtvé spalovali a ukládali do uren spálené hlíny anebo popel ukládali do mělkých jamek v zemi. Přinesli také výrazně zjednodušené hospodářství, které je mnohem primitivnější, nicméně se do tehdejší doby velmi neklidné a způsobené výměnou typu obyvatelstva spíše hodilo. Keltové většinou naší zemi opustili, ale některé kmeny zůstaly a přizpůsobily se primitivnějšímu a zjednodušenému životnímu stylu. Země tudíž, česká země, nezůstala prázdná. Germáni, plaňanského typu, tedy ti zmiňovaní, zmiňovaní Hermudurové, nebyly posledními kmeny přišetšími na naše tehdejší území. V posledních letech před změnou letopoštu k nám v větším množství začali proudit Markomané. S tímto kmenem je spojen i slavný a známý král Marobut. Ale kdo byli vlastně ti Markomané a kdo byl Marobut? Abychom to zjistili, musíme nyní zpátky do historie. Ti z vás, vážení přátelé, kteří oblíváte vynikající pamětí, si teď z následujících slov jistě vzpomenete na mé někdejší líčení činu Gája Julia Cézera, když v roce 58 před naším letopočtem porazil při svém galském tažení vojsko germánských válečníků, tedy byli táně jako galové, vedených skvělým králem Germánů, tedy Galu Ariovistem. Jen krátce připomenu. Ten tehdy germánský král Ariovist si v celku logicky dělal nároky na území, kde jeho kmen a další germánské zpřízněné kmeny žili po staletí, což nebylo pochutí dobyvateli Gálie Cezarovi. Váčili spolu dlouho se střídavými úspěchy v bitvách, až onoho zmiňovaného roku Cezar Ariovista a jeho vojsko drtivě porazil. A proč o tom nyní hovořím? Protože právě Cezar ve svých galských zápisích poprvé zmínil kmen Markomanů. V tomto roce porážky ještě král Marobotu vůbec nebyl na světě. Zmínka o něm se poprvé písemně objevila až roku 9 před naším letopočtem, kdy se měl vrátit ke svým lidem z Říma, kde trávil své dětství jako rukojmí u Augustova císařského dvora a dostalo se mu tam skvělého vzdělání, včetně umění válečného a strategie. Když dospěl a římané již zcela ovládali Gálii, byl poslán zpátky ke svému kmenu Markomanů, který byl však zásluhou předchozích válek z Římany prakticky zdecimován a byl před zánikem. Marobut byl zřejmě synem náčelníka a proto musel jako dítě do Říma jako rukojmí. Tak věděl moc dobře, že mu z území na východ od Rýna příliš Pšenka nepokvete. Navíc se od jednoho otroka, mimochodem Kelta Válečného zajatce, dozvěděl o zemi zaslíbené, o jakési kotlině úrodné země obkroužené ochranou hradbou hor. Tehdy se dozvěděl o České kotlině. Ta však byla tehdy známa jako biohemam biohamemum. Bio Bio mum, tedy země bojů, země keltského kmeny, kmene, který ovšem již jako politická síla zmizel z mapy tehdejší Evropy před desetiletími. Nyní žili na území dnešních Čech jen zbytky Keltů a nedávno přišečtí vzpomínaní germánští Hermunduři. Ti však všichni patrně během let s nově příchozími Markomany splynuli, a vytvořili semknutý útvar, který dnes nazýváme Marobudovou říši. Byla obdivuhodnou politickou silou tato říše, které se římané, ačkoliv měli Markomany oficiální přátelské vztahy, brzy začaly obávat. Marobud se svými nesmířitelnými válečníky si totiž záhy po příchodu do Čech začal válkami, ale i spojenstvími vytvářet širokou síť vazanů. Svou moc tím rozšířil i mimo Čechy, do středního Polabí, tedy do dnešního Německa, a podmanil si kmeny Lugiů v jižním Polsku také a Góty v Pobaltí. A to už bylo nařímané příliš silné království. <koh> a tak se rozhodli, že vojensky zakročí. Jejich vojsko tvořilo šest legií, přičemž jedna legie se stávala z třech až šesti tisíc legionářů a k tomu je nutno připočítat i další pomocné jednotky. Římské vojsko vtrhlo do Čech dvěma proudy, jak to bylo obvyklé, to kvůli lepšímu zásobování drancováním a měli touhu jedinou velkou bitvou smést Marobundová vojska z mapy Evropy. Nakonec k tomu nedošlo. A je to tak trochu záhada. Možná, jak lze vyčíst z tehdejších zápisů letopisů, že v té době povstala proti Římanům Panónia, což bylo pro Řím mnohem důležitější území, a tak s legiemi vytáhli do Panónie a nechali Markomany svému osudu. Jenomže Marobudova říše tím opět zesílila. Svou politickou moc mohl Marobud prokázat už brzy, a to dokud 9 našeho letopočtu kdy byly celé tři římské legie doslova vybity Germány pod vedením Armínia ve známé bitvě v teteutovorském lese. Také jsem o tom hovořil. Arminius tehdy chtěl vyprovokovat celogermánské povstání a jednou provždy vyhnat Římany z jejich území. Nabídl tehdy Marobudovi, jako i známému vláci v Evropě, aby se v této válce přidal k němu. Marobud však odmítl, Rozhodl se být nestraným. Tehdy byla v Evropě docela nebezpečná situace, neboť Řím se začal bezostičně zmozňovat jedné země za druhou a Marobud považoval svou nestranost za prozíravý krok, protože se domníval, že se jeho území, tedy naše česká kotlina, vyhne římské vojenské agresy. Dopadlo to však jinak, než se germánský král Marobud domníval. Římané po totálním vybití tří legii vůbec nepadli na kolena, jak se Arminius domníval, nýbr se pořádně naštvali, postavili další vojsko, mnohem mohutnější, do čela postavili schopného stratega a velitele Germanika a ten v několika bitvách germánské povstalecké vojsko porazil. Arminiovi se ale vždycky podařilo uniknout. Germánské povstání však bylo v podstatě zlikvidováno. A Římu nastaly problémy, problémy jinde. A tak byl Germanikus i s Legiemi odvolán a Arminius se mohl věnovat vnitropolitickým problémům. A také se věnoval, rozhodl se pomstít Marobudovi za to, že ho nepodpořil a nepřidal se k jeho vojsku. A roku 17 našeho letopočtu se proti Marobudovi vypravil. Pravdou ovšem je, že si Marobud při budování své říše smluvně zajistil podporu různých germánských kmenů, a to nejen na našem území. A právě tyto kmeny od politiky a říše Marobuda odpadly, neboť jejich vládci považovali krok Marobuda jako nestraný ve válce proti nenáviděným římanům jako slabost a co více, jako zbabělost. A tak byla pozice Marobuda v onom roku 17 mnohem horší. I přesto však postavil Marobud proti Arminiovi silné vojsko a vůbec si nezadal s jeho válečnickým uměním. Fakticky bitva dopadla nerozhodně, ale taktický ústup jednoho z křídel Marobudovy armády byl tehdy považován za porážku a vůdce germánského kmene Cherusků Arminius toho patřičně politicky využil. Od, Marubra, od Marobuda pak odpadal jeden germánský kmen za druhým. V době, kdy Marobud vyhnal z Čech své protivníky a začal budovat svou silnou říši, byl mezi těmi, kdož neobstáli proti silnému protivníkovi, i Gótové. Do jejich třela se tehdy postavil markomanský velmoř Katvalda, Katvalda, velký politický soupeř Marobuda. A ten se nyní se svými Góty vrátil i s vojskem, a velmi oslabeného Marobuda porazil a vyhnal ho z Čech. Marobud po prohrané bitvě utekl snad do Dolního Rakouska nebo na jeho západní Slovensko, přesně se to neví, a tam prosil o pomoc Římany. Tím ale pouze zajistili osobní svobodu a proti Katvaldovi a Gótům nevytáhli. Marobud, a to jen pro zajímavost, byl nakonec stejně zajat Římany, odvezen do Raveny, kde byl internován. V zajetí tam žil ještě dalších 18 let až do své smrti v roce 1937 našeho letopočtu. Ovšem někteří letopočty letopisci mu připsali ještě o rok více života a uvádějí jako rok jeho úmrtí až rok 1938. Ale v podstatě to nic neřeší a je to jedno. Alespoň z hlediska historie Čech. Ale ani katvalda nevydržel včere Markovanské říše dlouho, pouhý rok, kdy jej svrhl Hermundurský král Vibilius. Prakticky to byl konec markomanské říše u nás, a o markomanech, tedy o silném germánském kmeni, bylo slyšet až v době markomanských válek v letech 166 až 181. Budu o nich hovořit. V našich zemích tak žil lid, o kterém bychom mohli říci, že byl smíšený z původních slovanských obyvatel, keltů a nyní i z germánů. V celých lidských dějinách je opravdu ojedinělý případ, kdy je jeden národ na jednom území kompletně vystřídán jiným. Většinou se lidé smíchali a to platí od pradávna. Například mezi neandrtáci a homo sapiens, přišetšími z Afriky, i v tomto případě jsou nezvratné vědecké důkazy o jejich smíšení. A nyní musím vysvětlit, proč jsem tak najednou udělal skok v časové ose zpět, když jsem ho zpočátku líčil osudy sámový říše a najednou se vrátil zase v čase. Původně jsem chtěl, a to jsem již říkal, ukončit tento cyklus Velkomoravskou říší, neboť ta byla jednou z nejmocnějších ve své době v Evropě, pak jsem ale na žádost vašich mailů uznal, že bych měl popsat i nejstarší historii Čech a proto jsem se vrátil v časem zpět. To jenom na vysvětlení. A nyní tedy opět zpátky do počátku našeho věku. Takže po konci Marobudovy říše na našem území žili zbytky jejího obyvatelstva. Samozřejmě smíšeného s ostatními příslušníky jiných germánských kmenů, stejně jako skelty, až do počátku 5. století. Od počátku k nám ale pronikali lidé z takzvané převorské, přer, převorské kultury. Přerovské kultury, což je kultura existující kontinuálně již od 2. století před naším letopočtem až do počátku 5. století našeho letopočtu. Tato kultura vznikla na území dnešního Polska a postupně se rozšiřovala dál do střední Evropy, tedy i k nám. Lidé této kultury se během let též mísili s již zde usedlými obyvateli a následně začalo pronikat nové obyvatelstvo z Polabí, převážně dnes na území Německa. To bylo v první polovině třetího století našeho letopočtu a postupně se rozšířilo i na Moravu. Jak vidíme, s osidlováním našeho území to bylo složité. A aby to bylo ještě složitější, začal se u nás projevovat vliv římské říše, kdy se zde začali usazovat původně římští legionáři. V roce 2001 byla doložena jejich přítomnost archeologickými nálezy až v Olomouci, Neředíně, tedy na Moravě. Bylo to v období tzv. markomanských válek, které byly důležité i z českého hlediska. A tak se na tyto války teď podíváme. Markomanské války byla vlastně celá série válek, patrně trvajících od roku 166 do roku 181 našeho letopočtu. Byl to boj římské říše proti germánským kmenům Markomanů, Kvádů a proti sarmackým jazykům. Sarmati, abychom porozuměli i tomuto termínu, byli původně iránským kočovným a pastoreckým lidem, příbuzným se Skyty, Médy a Peršany. Tyto války postupně zasáhly i další germánské kmeny, například Góty. Tyto války započaly a probíhaly převážně za císaře, za vlády císaře Marka Aurelia, který během tažení proti barbarům začal psát své slavné filozofické dílo Meditace. Abychom zcela porozuměli těmto válkám, musím se vrátit ještě o něco zpět do doby předchůdce Marka Aurelia, kterým byl císař Antonius Pius. Ten totiž za své vlády nikdy neopustil Itálii a nepustil se do žádných výbojů, ale zároveň připustil, aby si jeho provinční legáti, který něco jako místodržící římských provincií, dělali, co chtěli a hlavně veleli samostatně římským legiím. To prakticky vedlo ke vzniku partské války, která trvala od roku 161 do roku 166. Byť řím zvítězil, přesto měla tato válka pro řím katastrofální důsledky. Vracející se vojáci, legionáři z této války sebou do Itálie přinesli mor, známý jako Antonínský mor v jehož důsledku nastala v římské říši příšerná morová epidemie, které padlo za oběť více než 8 milionů lidí. Samozřejmě to nesmírně oslabilo římskou říši, čehož využili germánské kmeny k postupu na území římské říše. Ono se, to, ono se totiž ve stejné době stalo ještě něco dalšího a také velice důležitého. V této době totiž začalo mohutně narůstat v Evropě stěhování národů. A do střední Evropy, tedy i na území hraničního prostoru, se nasouvaly opět germánské kmeny Markomanů a Gótů, ale i dalších. Zdali toto mohutné stěhování národů v této době bylo způsobeno klimatickými změnami, či zdali byla příčina jiná, se neví. Faktem je, že tlak germánských kmenů na hranice římské říše narůstal a císař Marcus Aurelius jej musel řešit. Přitom je velice zajímavé, že až do vypuknutí první markomanské války s římskou říší byly vztahy markomanů, kvádů a ostatních germánských kmenů v celku přátelské a vládly mezi nimi čilé obchodní vztahy, což potvrzuje mnoho archeologických nálezů. Samozřejmě ty vztahy, myslím se, s římskou říší. roku 661, právě za vlády císaře Marka Aurelia, Dosáhly tlaky germánů na římské hranice kritického bodu. Vůdci germánských kmenů totiž dospěli k závěru, že kvůli přežití jejich kmenů je možné jenom, že když obsadí další území, což znamenalo pronikání na území římské říše. První opravdu velká invaze přišla roku 162 a do roku 164 se nahrnulo na římské území obrovské množství chauků a chatů hned do dvou římských provincií. A invaze pokračovala roku 166, spíše však na přelomu s rokem 167, kdy napadlo římskou provincii Panonii přes 6 000 Langobardů a Lakringů. Tento útok ale byl pouze jakýmsi předvojem, detašovanou jednotkou kterou však pomocné římské jednotky lehce porazily. Jenomže to byl jenom začátek rozsáhlého konfliktu. Nejdříve se však jednalo. Za germánské kmeny vystupoval král Markomanů Balomar, za římskou stranu jednal vojenský guvernér Panonie Marcus Lalis Passus. Těch kmenů bylo celkem jedenáct. Bylo sice dohodnuto, jaké si příše příměří a odchod germánských kmenů z zemí říše, ale k tomu vůbec nedošlo. Ve stejném roce totiž vandalové a sarmaší jazykové napadli dáčiji, nebo dáciji, začali drancovat a v bitvě, kterou vyhráli, dokonce zabili tamnějšího guvernéra Kalpurnia Prokula a římané do ohrožených míst začali přesunovat velké množství legí. Tak šly neustálé potičky několik let. Jak se mi říkal, v Římě po parských válkách vypukl Antoninský mor, a císař Marcus Aurelius, který usedl na císařský trůn, nemohl pryč z věčného města, aby osobně vedl vojsko. A výpravu proti Germánům odložil na rok 168. V té době vládli dva spolu císaři. Kromě Aurelia to byl Lucius Verus. A vytáhli společně přes Alpy proti Germánům. Podle tehdejšího spisu, pojednávajícím, pojednávající o těchto setech, Historia Augusta stačily jen informace o tažení velkého římského vojska k tomu, aby se germáni raději stáhli. V lednu roku 169 však spolucísař Lucius Verus zemřel a Marcus Aurelius se vrátil do Říma, aby zajistil jeho pohřeb. Na podzim téhož roku jazykové porazili a zavraždili Marka Claudia Fronta, římského guvernéra provincie Dolní Moezie a římané tak vyrazili proti ním. Boje mezi nimi se vedly na hranicích mezi Panoní a Dácií. Toho ale využilo několik dalších germánských kmenů, aby překročili hranice říše v horní Panonii, kde pustošili celý kraj, vypalovali vesnice a vraždili obyvatelstvo. Poté došlo k nejdůležitější invazi, kterou podnikli z území dnešní České republiky právě Markomani. Jejich král Balomar, totiž vytvořil koalici germánských kmenů, ta překročila římskou hranici, kde u města Kamunta narazilo germánské vojsko na 40 tisíc římských legionářů a došlo k bitvě. Podívejme se, jak probíhala. Tato bitva se odehrála v roce 170 našeho letopočtu a dochoval se o ní pouze jediný zdroj a ještě neúplný, takže o průběhu bitvy nevíme nic. Zdroj pouze uvádí, že římské legie byly čerstvě sestavené, vojáci ještě nebyli dostatečně vycvičeni a taky přes obrovskou svou statečnost se nemohli skvělým germánským válečníkům rovnat. Zdroj také uvádí, že stejně neskušení a vojensky, vojensky nevyzrálí byli i jejich velitelé a tak bitva dopadla pro Římany doslova katastrofálně. Byli zcela rozdrceni. V bitvě prý padlo 20 tisíc římanů. Stráty Germánů zdroj neuvádí. <koh> Germáni pak po bitvě táhli provincií a vyplenili několik měst a všechny vesnice na své cestě. Tato porážka a dlouho nezažité plenění na svém území donutila císaře Aurelia ke změně plánů. Věděl, že proti germánům musí poslat zkušené legie a dobré velitele. Proto se rozhodl pro svého zetě Claudia Pompeána a dalšího skvělého generála Pertinaxe. <coughs> jen pro zajímavost. Publius Helvius Pertinax se stal eh, eh, 31. prosince 192 císařem římským, ale vládl jen do 28. března. 193, kdy byl zavražděn Pretoriány, ale to už je zase jiný příběh. Tato armána vyhnala Markomany z Itálie a pak si diplomatickým jednáním Římané zajistili podporu několika germánských kmenů, kteří v podstatě kolaborovali. Kvádové a jazykové však s Římany nechtěli bojovat proti Markomanům, a tak s nimi Římané jen podepsali mírovou smlouvu s tím, že se do války proti Markomanům nezapojí, ani na jedné straně. Na druhé straně si Markomané zajistili spojenectví s Naristy a Kotiny, to byly další germánské kmeny. Z tohoto tažení, ve kterém si nakonec podmanili Markomany a ostatní kmeny, neexistují žádné zápisy ani jiné informace. To, že tažení bylo vítězné, potvrzují archeologické nálezy a zápis. Že po tomto tažení přijal císař Aurelius přídomek či titul Germanicus, který se dával vždy po dobití území. A archeologové nalezli i mince s nápisem Germania capta, což znamená podmaněná Germánie. V dalším zápisu, pojednávajícím o jiné události, je pouze zmínka, že římský generál na tomto tažení, Marcus Valerius Maximianus, zabil vůdce kmene naristů. Kvádové však smlouvu po nějakém čase porušili a Aurelius proti ním roku 173 vytáhl znovu. Během tohoto tažení pak došlo ke známé a slavné události takzvaného zázračného deště Marka Aurelia, který je vyobrazen na sloupu Marka Aurelia, ale i na římských mincích. Tedejší historik Lucius Cassius Dio tuto událost popsal pro příští generace. Tehdy panovalo hrozné vedro a sucho, takže obě armády svůj pochod směřovaly podél řek kvůli pití. Římská armáda v jednom místě musela od řeky odejít do větší vzdálenosti kvůli špatnému a neschudnému terénu a dostala se tak mimo možnost zásobování vodou. A nežli se po obejití překážky mohla opět přiblížit k řece a k vodě, byla obklíčena obrovskou převahou kvádského vojska. Uvádí se, Dio uvádí, že na jednoho Římana byly tři kvádové. Ale i přes velkou převahu se kvádové obávali přímého útoku a tak jenom Římany oblehli, nedovolili jim přístup k vodě a čekali, až je žízeň donutí buď nevýhodně zautočit, anebo se vzdát. Slunce plý přitom pálilo nesnesitelně což římané nesli obzvláště těžce, neboť museli být v plné zbroji na rozdíl od kvádů, kteří brnění neměli, za to však měli dostatek vody. Jenomže se náhle z čista jasna přihnali černé mraky. Zvedl se vítr a začala prudká bouřka s obrovským liákem. Podle tehdejšího historika Dia to ani nebyl liák, ale příšerný příval. Římští vojáci hned nachytali vodu do přílep a všeho, co se na to hodilo, a konečně utišili velkou žízeň, což jim i hned dodalo mnoho sil. Zároveň však hned několik blesků udeřilo do kvátské armády a zabilo mnoho mužů ukrytých před bouřkou pod stromy, takže v kváckém ležení nastal zmatek. A toho však využil Aurelius a jeho legie osvěžené vodou, a vrhli se v prudkém útoku na dezorientované kvády a rozsekali je na Maďaru. <těk> Kvádové pak i hned slíbili Římu poslušnost. Proto současníci, ale i tehdejší historici, zázašní déšť připisovali božímu zásahu. Historik Cassius Dio uvedl, že bouři vyvolal přítomný egyptský kouzelník, který se přimodel k Merkurovi, zatímco již tehdejší křesťanští spisovatelé, například Tertulianus, napsali, že déšť přivolali křesťanští legionáři, kteří se za něj modlili k Bohu. Nevíme. Ve stejném roce pak velitel legii na rýnské hranici Didius Lulianus odrazil další invazi chatů a hermundurů, zatímco Chaukové, tedy další germánský kmen, zaútočil na pobřeží římské provincie Gália Belgika. Kládové však velmi rychle zapomněli na svůj slib. Vyměnili krále, když se sadili pro římského Furtia a namísto něj prohlásili králem jeho rivala a protiřímského politika Ariogause, který vazalskou smlouvu Římu vypověděl. A navíc jej Řím jako krále vůbec neuznal. Marcus Aurelius tedy opět vytáhl proti ním, opět je porazil a opět dosadil na trůn svého vazala Furtia a sesazený král Arigaus uprchl do Alexandrie. Koncem roku 174 tak bylo podrobení kvádů dokončeno. Poté se Aurelius zaměřil na kmen jazyků, kteří žil v rovinách kolem řeky Tisy. Svedl s nimi několik bitev, většinu z nich římané vyhráli a jejich král Banandauspus po porážkách chtěl vyjednat s mír, ale jazygové jej sesadili a zvolili si králem z antiku, který se římanům opět postavil a opět prohrál. A tak musel proti své vůli, ale i proti vůli svého lidu, nevýhodnou mírovou smlouvu s římany podepsat. Podle této smlouvy, jak uvádí současný historik z této doby, museli jazykové propustit deset tisíc římských zajatců a navíc poskytnout římské armádě osm tisíc vyzbrojených pomocných jezdců, z nichž bylo pět tisíc pětset i hned odesláno do služby k Hadriánově Valu na Britské ostrovy. A z důvodu porobení tohoto sarmatského kmene přijal Aurelius titul Sarmaticus. Marcus Aurelius měl pravděpodobně v úmyslu pokračovat v úspěšném východním tažení, při kterém založil dvě nové provincie, a to Markomanii a Sarmatii. Ale jeho úmysly byly přerušeny povstáním Avidia Cassia na východě. To byl odpůrce Marka Aurelia, který se ve východních provinciích prohlásil za císaře a proto Aurelius se svými legiemi, doplněnými vojáky z porobených germánských kmenů, jak už jsem říkal, vydal proti kasiovi na východ, kde v sporu krvavě potlačil. Pak už ale na další tažení ztratil chuť. Vrátil se do říva po téměř osmi letech, kdy stále někde válčil a dne 23. prosince 176 slavil spolu se svým synem Komodem společný triumf za svá vítězství v Germánii. Na památku tohoto vítězství byl vztyčen aureliánský sloup, napodobující Trajánův vítězný sloup. A tím prakticky skončila první markomanská válka. O druhé markomanské válce existuje ještě mnohem méně zpráv než o té první. Dozvídáme se o ní pouze ze zápisů o jiných událostech v římské říši, kde se o ní jen letopisci zmiňují, jenom tak o krajově. Jeden jen rok po římských oslovách vítězství na Germány, tedy v roce 177., se opět zbouřili kvádové. Tento kmen, podobně jako Markomani, byl tak svobodomyslným kmenem, že se odmítal podrobit římské nadvládě. Jakmile se o spouře kvádů proti Římu dozvěděli Markomani, žijící na současném českém území, vzbouřili se také. Jejich vláci věděli, že Řím bude jen stěží bojovat, tak říkajíc, na dvou frontách. Císař Markus Aurelius spolu se synem Komodem tedy opět vytahli na sever a zahájili své druhé římské protigermánské tažení. Do trvalého legionářského opevněného tábora, spíše bychom však mohli hovořit o trvalé pevnosti Karnunta, ležícího dnes v Dolním Rakousku, dorazil Aurelius v srpnu roku 178 a vydal se potlačit povstání. Letopisci jen lakonicky poznamenali, že postupoval stejně jako u první války s germánskými kmeny, Tedy potlačoval povstání jednotlivých kmenů tak, aby se nemohli spojit. V letech 179 a 180 podnikl tažení proti markomanům a proti kvádům. Římským legiím velel generál Marcus Valerius Maximianus. Ve velké rozhodující bitvě pak legie porazily kvády v bitvě u Laugaricia, což bylo poblíž dnešního Trenčína. Ale o této bitvě neexistuje ani jediný dochovaný zápis. Kvádové pak před legiemi začaly utíkat a Aurelius je pronásledoval do Germánie hlouběji na západ, kde se proti germánským kmenům z druhé strany postavil pretoriánský prefekt Publius Tarentenius Paternus a společně pak kvády porazili přímo drtivě. V podstatě tak tento kmen na dlouhou dobu zbavil vojenské moci. Poté se Aurelius přesunul do Vindobony, což je dnešní víden, aby tam vojsko přezimovalo, ale pak na jaře, přesně to bylo 17. března roku 180, Marcus Aurelius zemřel. Na římský trůn nastoupil jeho syn Komodus, který s ním trávil nepohodlné dětství a mládí v poli a proto neměl zájem pokračovat ve válečném životě otce. A proto, v rozporu se všemi radami jeho generálů, že právě nyní je čas dorazit půrné germány, Komodus vyjednal s Markomany a Kvády mír. Počátkem podzimu roku 180 se Komodus vrátil do Říma, kde 22. října oslavil triumf. Tím tedy skončila druhá markomanská válka. Nebyla však poslední. Zbouřili se opět jazykové, burové a také dákové. A Komodus musel proti ním vyrazit. O této třetí markomanské válce, neboť se do ní opět zamontovali neskrotní markomani, neexistuje také ani jedna dochovaná zpráva. Ví se jen to, že Komodus se svými třemi významnými generály tuto válku vyhrál a v polovině roku 182 si připsal vítězný titul Germanicus Maximus. Tyto tři války ukázaly, jak nebezpeční jsou přistěhovalci do říše, navíc více než polovina všech římských vojsk kvůli nim musela být dlouhodobě umístěna podle Dunaje a Rína. Germány to ale od expanze neodradilo, jenom změnili taktiku. Na místo válečných výprav zvolili nenásilnou migraci mnoha kmenů, které se pak usadili v pohraničních oblastech, jako byla Dácie, Panonie, Germánie, ale i samotná Itálie. Germáni se usadili i na našem území a v podstatě se zde smísili s někdejšími Slovany a Kelty, ale nikoli v tak, aby se vytvořil nový národ. Tak masivní směšování tu zase nebylo. Vzhledem k tomu, že naše území bylo hraničním územím Římské říše, po několik následujících staletí zde vládl v podstatě chaos, který ukončil až příchod dalších, tentokrát slovanských kmenů. A tak se na to podíváme, jak to vlastně bylo. O době příchodu dalších kmenů Slovanů na naše území dlouho existovaly pochybnosti. Písemné zprávy se nedochovaly, pokud vůbec nějaké kdy byly. A archeologické nálezy nebylo možné s dostatečnou přesností absolutně chronologicky seřadit. Ono také jde o to, že se stále více historiků, ale i archeologů přiklání k názoru, že Slované byli autochtonní národ, což znamená, a znovu to opakují, že se vyvinuli u nás z původního pravěkého obyvatelstva. V posledních desetiletích, a je nutno také sdělit, tedy v době, kdy se dehonestuje vše slovanské, kdy se nás snaží přesvědčit, že máme v genech jen málo slovanské krve, a to vše jen proto, aby nás, co by slovany, odstříhli od vzájemných vztahů s Rusy, se autochtonost nás, co by slovanů, spochybňuje. Názorně to dokládají fakta. Čeští archeologové, například Jiří Zeman nebo manželé Baštovi, ale i historikové, jako příklad uvedu jednoho z našich nejlepších a nejvýznamnějších historiků, Dušana Češtíka, připouštěli možnost autochtonního původu slovanstva a přikláněli se k názoru, že se měla již kolem čtvrtého století snižovat intenzita germánského osídlení u nás a hned poté měl následovat odchod většiny germánského obyvatelstva, především Langobardů, ale také Dorinků, a to včetně jejich elit. <kly> a právě v té době, tedy na přelomu 5. a 6. století, měly na naše území dorazit již zmiňované další jiné slovanské kmeny. Je přitom samozřejmé, a již jsem to několikrát zmiňoval, a nejen v případě českého území, že při výměně obyvatelstva vždycky určitá část zůstala a smístila se s nově příchozím etnikem. Bylo tomu vždycky a všude v lidské historii. Proto existují archeologické nálezy přítomnosti langobardské elity ještě ve druhé polovině 6. století na našem území, například na pohřebišti v Hodonině Lužicích a nebo ve Zbuzanech. Takže ono s tím... Odchodem těch, těch langobarských elit to zase nebude tak rychlé. Další a podle mne nevyjasněnou změnou názorů na příchod dalších slovanských kmenů kolem 6. století panuje v názorech na povahu a postupné usazování Slovanů na našem území. Zatímco od odbrozeneckých dob až do konce minulého století, tedy 20. století, panoval názor odborníků, že příchozí slovanské kmeny byly převážně zemědělského zaměření, dnes se opět změnil spolu se změnou politického režimu i pohled na historii. Dnes se tvrdí, že vzhledem ke srovnání písemných záznamů, které popisují vojenské nájezdy naprosto jiných slovanských kmenů na Balkánu, že i k nám do Čech nepřišli míru milovní slovanští zemědělci, nejbrž vojenští a váleční nájezdníci. Jenomže to má veliký háček. U těchto lupáků, co to tvrdí. A což mi potvrdil i archeolog Jaroslav Bašta. Pokud by totiž novodoví měnitelé historie měli pravdu a opravdu ty příchozí slovanské kmeny byly nájezdnické a válečnické, Museli by to přece potvrdit archeologické nálezy z této doby. Jenomže se dodnes nenašly žádné archeologické důkazy toho, že by byly příchozí slovanské kmeny válečníky. Nenašly se totiž žádné zbraně ve větším množství kovové hroty oštěpů a šípů. Za to existují archeologické nálezy a jejich mnoho. Železných výrobků a nástrojů potřebných pro zemědělství. Na tak početnou vojenskou invazi by bylo potřeba mnoho výzbroje a určitě by se muselo zachovat, tvrdí oponenti této teorie o slovanských nájezdnicích. Na území České a Slovenské republiky, na nalezištích slovanských sídlišť a v hrobově výbavě vojenská výzbroj a výstroj naprosto chybí. Nikde se nic takového nenašlo. Takže se ukazuje nesmyslnost tvrzení o slovanském válečném nájezdu. Není to nic jiného, nežli opětovné házení špíny na naše předky. První vlna nově příchozích slovanských kmenů se usadila především na Poděbracku, Kolínsku, Středním Polabí, ale také obsadili Pražskou Kotlinu. Dále pak po Ohří, pod Kulkonoší a na Moravě Dolní a Střední Pomoraví Dolní Podíjí, Brněnsko, Znojemsko a Olomoucko. Někdy, přesně se to neví, na začátku a v první třetině 7. století se uvažuje o druhé vlně příchodu slovanských kmenů na našem území. Potvrzují to nejen archeologové, ale i historikové, včetně Dušana Třeštíka, který je považován za jednu z největších kapacitů nás. Tito slované pravděpodobně přicházeli ze středního podunají, a opět se musím obrátit na Jaroslava Baštu, který uvádí ve svých pracích, že po několika tisíciletích, kdy se protoslovanské kmeny opustili pro razantní změnu klimatu naše území a spolu s Kelty se usadili na jihu a právě počátkem 7. století se vraceli zpět na své původní území. Tak to tvrdí Jaroslav Bašta a další. Tyto kmeny po 2000 let žili právě na jihu Evropy a ve středním Podunají, odkud je doloženo, že nyní přišli k nám. Jako ve všech oblastech dávné historie, kde chybí zcela průkazné písemné doklady, i v příchodě druhé vlny Slovanů z Podunají jsou pochybnosti. Někteří věci sice poukazují na podobnost archeologických nálezů, ovšem další je opět spochybňují. Stejně tak není, podle archeologů a historiků, prokázáno soužití Germánu s příchozícími, s příchozími i stávajícími Slovany. Archeologové hledali důkazy o soužití již v 19. století, poukazovali na nálezy v Praze Bubenči nebo v Běchovicích, které prý dokladovali ono soužití, ale nakonec se prokázalo, že se jednalo o průniky do že se jednalo o průniky do historicky mladších objektů, tudíž se soužití s Germány stoprocentně neprokázalo. Na druhou stranu však nejsou prokázány nálezy ani důkazy o tom, že by mezi sebou Germáni se Slovany válčili o území. Řekl bych, že se vzájemně tolerovali, ale nestýkali se. Což ovšem samozřejmě nelze vyloučit u jednotlivců nebo rodů či klanů. Nejstarší z příchozí Slované si většinou zakládali osady u nás v Nížinách a v blízkosti vodních toků. Stavby byly typu polozemnic, co znamená, že byly asi z poloviny zahloubeny do země. Osady nebyly veliké, tak kolem 30 až 40 lidí. Dokládají to archeologické nálezy například v Březně u Loun nebo na Moravě u Mutěnic, poblíž současného Hodonína. Archeologové z vykopávek vědí, že polozemnice byly obdelníkového tvaru, většinou o rozměrech 8 až 12 metrů čtverečních a jen výjimečně se nalezly polozemnice o rozměrech 20 metrů čtverečních. Sedlová střecha byla obvykle kryta rákosovými nebo slavněnými došky. Byly také nalezeny zbytky pecí uvnitř stavby, které byly zabudovány do stěn Pravděpodobně se jednalo o pece chlebové. Žádné další vybavení těchto prvních slovanských staveb objeveno nebylo. O něco později, ale stále ve stejné archeologické době, se objevily i pozůstatky sídlišť na vyvýšeninách nebo strategických polohách. Ale nejednalo se ještě o klasicky známé hradiště. Hovořím nyní o 7. století. Slovanská hradiště vznikla až později. Ovšem existují i výjimky. Jistě si vzpomínáte, že jsem hovořil v souvislosti se sámou říší o pevnosti Vogatisburg. Ta již měla charakteristiku snad prvního obraného hradiště, ale doba hradišť na kopcích, vrších a strategicky významných obraných hradišť teprve přišla později. Také jsem hovořil o tom, že v těchto dobách se netvořila velká slovanská sídla, nejbrž jen menší osady, ale podle archeologických nálezů existovalo několik naprostých výjimek. Jedna z nich je raně slovanské sídliště v Rostokách u Prahy, kde bylo v 90. letech 20. století objeveno a proskoumáno celkem 128 polozemnic, tedy velké raně slovanské sídliště. Vzniklo na velmi strategicky výhodném místě, kde se zužuje Vltavské údolí a pravděpodobně zde tehdy existoval brod a to sídliště ti lidé v něm jej chránili. Druhým důvodem mohla být kontrola vodní cesty, protože se našlo osídlení ze stejné doby i na protějším břehu v poloze na zámkách v Bohnicích. <těk> Dalšími důkazy o přítomnosti Slovanu jsou pohřebiště. Není jich mnoho. Staří Slované své mrtvé spalovali a poté ukládali do uren. Tomu se říká mezi historiky a archeology žárový rýtus. Pak byly objeveny, ale jen velice zítka, i žárové pohřby v jamkách. Hmotných darů, jinak též milodarů, se v těchto hrobech našlo jen velice málo. Většinou se jednalo o všelijaké spony, skleněné korálky, kostinné řebeny nebo i železné nože. Na našem území se však našlo jen velice málo pohřebišť, většinou však jen jednotlivé hroby. Je ale zajímavé, že se nenašly hroby elit. V těch by totiž mělo být více těch milodarů. V Čechách se velká pohřebiště nenalezla. Na Moravě ano. Byla objevena velká pohřebiště v Přítukách, tam bylo přes 430 rovů, poněkud méně jich bylo v Břeslavi, tam jich bylo odkryto 55 a další větší pohřebiště bylo nalezeno ve Velaticí. Jak to bylo seslované u nás dále a o vzniku české státnosti a o tom, jak se tady tvořily dějiny mytologických knížat, tak o tom si zase řekneme ve stejnou dobu příští týden v neděli.